Já si umím vždycky vybrat nejvhodnější dobu. Počkej, já tady tam. Dnes ráno jsme našli Zarta tady a dámek ten radši ani nešel dovnitř. Díval se z dálky, protože naprosto ho to znechutilo. Zart to nestihl. A kdyby vás zajímalo, voní to tady kávou. Takže asi víte. Ale to má z toho, že včera snědl tolik sladkého. Já jsem to Adamkovi říkala. Fuj. Ady? Ty to cítíš, až sem, jak to smrdí? Jo. To, co se dá dělat? Snědl tolik sladkého včera, že jsi to viděl. Všechno povytahoval. Gumítky. Dobře. Tak já si jdu dělat kafe, jo? On se mě totiž poslední týden pořád ptal, nebo říkal večer, že doufám, že Zar nepůjde na záchod zítra. A protože si pamatoval, jak jsme byli v Německu, jestli víte, tak tam si taky skočil, jo? Tam teda nešel na záchod, tam byl na kuchyňské lince a použil náš talířek. Tady jsem našla vlastně fotku v knížce, kterou jsem tiskla, jak byl Zart minulý rok v Německu. A teda není na kuchyňské lince, jak jsem si myslela, ale byl tady na té skřínce. Jo, a použil talířek, tady to vidíte, to bylo taky velmi nechutné. Ale teda Adamka to tak neznechutilo, jako tentokrát ten záchod, jo. Z toho záchodu byl teda dost znechucený. No a je jasné, že včera, když snědl tolik sladkého, tak to jinak ani dopadnout nemohlo. Ale je to sranda, jak to ty děcka berou vážně, že myslím, že i kdyby to tam vonilo čokoládou, tak ho by to nadávilo, protože to fakt vypadá realisticky. Krásné. My pojedeme teď s Adamkem na výšku, protože nejenom taťka, jak jsme zdobili vánoční stromeček, tak se mě ptal ohledně vlastně baterky v autě, jestli není vybitá a tak. Ale taky jeden z vás, teď si přesně nepamatuju jméno, mi psal na Facebooku, do soukromé zprávy, pan automechanik někde ze Slovenska, že to auto prostě potřebuje delší trasy, aspoň jednou za měsíc, což samozřejmě, já když jsem takhle za dámkem, tak my jedeme třeba těch 20 kilometrů. Já ti upomůžu, jo, ale bych si tam už hačnout. My jedeme třeba těch 20 kilometrů, 25 okruh, ale ne dál, no, takže mám teďka v plánu, že bych chtěla s Adamkem vyjet si tady na vrch na kopec, podívat se tam na tu velkou lhotu, jak je tam vlastně to auto, jestli je furt to stejné, kolik je tam sněhu. No a potom odtamtud se vydáme do okolních dědinek. Nechce se mi jet nikam daleko, jakoby na dálnici. Speciálně ne teď, když budeme odjíždět do Jirska, prostě se bojím toho, že je venku zima, je tam náledí a je tam hodně sněhu, jo, a nedej bože, by se něco takhle stalo a jo, to nechci. Takže pojedeme takhle, ale budeme mít ty kilometry naježděné takhle v okolních jako vesnicích. Tady mám chlapečka, který neustále skáče jako takový zajíček. Ano. No, takže to je teďka plán. Jedeme teď v 10 hodin ráno, tam je žížala nějaká, která se plazí. Protože lidi jsou v práci a říkám si, že ty cesty budou klidnější a hlavně říkám, oni jsou namrzlé, je tam sníh, tak jo, se snažím vybrat takový čas, aby se hlavně nic nestalo. My jsme tady a horší trasu jsem si fakt nemohla vybrat, jo. Já jsem si myslela, že to tady bude zahaleno mlhou, ale že tady bude tak špatná viditelnost, to jsem nečekala, jo. Krávy nás přivítali. Rádio, mi chceš ukázat, nebo co? Mario je však, jo. Jsme si to tady vyjeli, vidíte, jaké je zde bílo. Takže si teďka půjdeme projít s Adámkem tam k tomu stromu. Půjdeme se tam podívat, kolik je tam sněhu. No, já jsem tady. To tady nebudeme, půjdeme se podívat tomu stromu, když už jsme to tady vyjeli.
No a potom půjdeme zpátky a pojedeme dál. No hold, jako já si umím vždycky vybrat nejvhodnější dobu. Počkej, tady to. Zima ale není, abych vám řekla pravdu. No pořádně to... Adam, pořádně, jo? Pořádně. No, to musíš vidět tady. Tak. Auto je tady pořád stejné. Žádná změna. Vůbec nejde vidět do dálky. Vidíš, jaká je mlha? To je co? Jediný, kdo nás tady pozoruje, tak jsou tady ty kravičky. Blé, dívej na ní. Živíka, chuděrky. Ve sněhu zaváté. Půjdem přes ten mosteček? Jo, půjdem. Tak jdem. Po parličku. No a jdeme. Ani bys neřekl, že tam vzadu je strom, že? Ne. Vůbec to nejde vidět. Sluníčko nám svítí. Vidíš to sluníčko? Teď ty jde krásně vidět, Ady. Jo. Vidíš ho? Jo. Ani nevidíme, že tam jsou hory nějaké. Ne. Tak si uděláme aspoň procházku. Pak budeme pokračovat dál. Já jsem viděla, jak jsme byli doma, tak já jsem viděla, jakoby, že nedohlédnu tam, kde normálně dohlédnu z okna. A myslela jsem si to, že tady bude zataženo, nebo takhle jako zamluženo. No, ale to bude taková, tak špatné, že člověk nevidí ani 3 metry před sebe, jak tam byla jedna ta část, když jsme projížděli, tak to jsem si nemyslela. No nevadí. Strom už nám jde trošku vidět, ten obrys, že tam v dálce něco stojí, už jde vidět. Ana mi říkala, že má žízeň, já jsem bohužel žádné pití nevzala, tak si dá sníhu trochu. Trošku snížku, že? Žlutý není, tak je to dobré. A tady to je pole. Tady to je pole, takže... No tak co, tak je to sníh? Trošičku. To jsem i já vždycky tak oblizovala, když jsi měla žízeň, neboj, to ti neublíží. V dnešní době, kde je nejnebezpečnější být mezi lidma, tak tady to je, myslím, úplně nic. No kousni si trošku. Přišli jsme ke stromu, já jsem si říkala, jestli nebude úplně zasněžený, jakoby bílý, ale to už roztálo. A Adámek našel sněhuláčko, jak se usmívá. Sněhulá. Ten je miloučký. Ne, nemůžeš zbořit sněhuláčka, to se tady někdo postavil. Ten je krásný, že? Jsme si teď tady vyfotili tak hezkou fotku za dámkem. A jak vlastně je tady, že jo, ta mlha a sluníčko je za tou mlhou, tak není ostré a krásně nám to vyrýsovalo siluetu toho stromu. Zkusím to tady zaměřit, jestli, no, ono to nejde takhle vidět. Ale my jsme tam jakoby takové dva stíny a ten strom. To je hezká fotka. Sice jsme tam asi takový, ale to nevadí. No ale vůbec byste neřekli, že kolem nás tam všude jsou hory. Jak je fakt mlha. Drž se. Normálně to tady vytíráš tu to pole. Dívej se, jaký za sebou máme, jakou cestičku jsme udělali. Ještě, tak uděláme takové kolečko. Je to sranda? Jo. Mám se tak sedět na noze? Jo. Takových nějakých 20 kilo? Jo. Tahat? Takovou cestičku dělat? Jo? Hlavu dej ale jinam, nebo ti ju přivřu. Šup, hlavu ven. To nejde, to bych nezvládla. Sluchátko. Tak jedno zvířátko. Adamková oblíbená písnička, že? A potom Mája. Se mu strašně líbí Mája na Netflixu. Pořád se teď dívá každý den na Máju. No a my pojedeme dál. Podívejte se, jakou máme viditelnost. Vidíte, že nevidíte nic. Takže my pojedeme teď velmi opatrně, protože to... Ani ty krávičky už pomalu nejdou vidět, jak tam jsou. Udržené sluchátko, tak jedno zvířátko.
Jsme zpátky doma, jak to dneska dopadlo, ta jízda, tak nenajeli jsme tolik, jak jsem doufala, protože ty podmínky byly fakt takové... Děti! Ajte! Ty podmínky byly fakt špatné na cestách. A já, jak jsem dojela domů, tak jsem viděla zprávu od Paula, který mi přímo, jak jsem mu posílala video vlastně z toho místa, tak mi přímo říkala, že prostě nikam nejezdím, pokud jsou cesty takové, jaké jsou, že prostě bezpečnost je důležitější, než to, aby se dobila baterka v autě. Ale já si myslím, že jsme jako... Najeli jsme dost, ale ne tak moc, jak jsem prostě doufala, no. Si jdeme udělat večeři. Dneska budeme mít tuhle pizzu s lososem a chřestem, tak jsem zvědavá, jak bude vypadat. Už jsem ji kupovala před nějakou dobou. Tak, takhle vypadá. Toho lososa tam extra moc není samozřejmě, ale... Jo, telefon. A bez telefon. Jo. Tak, nejak dlouho se to má dát. 200 stupňů na 8 až 10 minut. Adamek se zrovna baví s Paulem, volají si. A teda ta pizza, no uvidíme. Na obrázku je tam toho chřestu opravdu hodně, i toho lososa, ale uvidíme, jak to bude chutnat. Začínám být mírně nervózní, protože už jsem řešila vlastně odjezd do Irska, už to takhle musím plánovat, musím vyplnit ten... pasažér, prostě to se jmenuje Travel Passenger Form, ten formulář k odjezdu. A já jsem si myslela, že to můžu vyplnit už teď, ale tam je napsáno, že vlastně 72 hodin před odletem, tak musím ještě chvilku počkat. No už to na mě tak dolehá, jo, že si říkám, tyjo, jak to bude probíhat, protože když letěl Paul, tak nikdo nic nekontroloval, vůbec nikdo. Když letěl Fido, tak každý kontroloval všecko. No. Teď je taková ta situace, jaká je, tak si myslím, že budou všechno kontrolovat. Bacha, už mě to tady vyplo. Zase to tam musí. Samozřejmě už se těšíme na Paula, na taťku. Taky se uvidím zase s Fidem a tak všecko, takže se těšíme. Ale prostě takové to, než člověk vycestuje, tak v této době, tak je nervózní, teda aspoň já jsem, stejně tak byl Paul a já letím poprvé teď po 2,5 letech, protože jsme vlastně jeli z Irska do Německa, to jsme pluli lodí, no a potom jsme nelítali do Irska, že jo, přijeli jsme tady, takže po tak dlouhé době tam poletíme. Adámek, ten si myslím, že to pro něj bude jako kdyby letěl poprvé, protože on si vůbec nepamatuje, že letěl v 7 měsících a potom letěl, nebo kolik mu bylo, v 7 měsících? Jo, myslím, že jo. V 7 měsících, potom samozřejmě jsme lítali pravidelně tady. Takže on jako byl velmi zcestovalý, pokud pamatujete na ty vlogy. Ale to byl malinký, to si nepamatuje. Ale já jsem s ním ráda cestovala sama, protože on byl skvělý, od malička v tady tomu to nevadilo, byl hodný a tak, no. A teď to bude úplná pohoda, jo, v tomhle směru, protože už je rozumný a plánuju, že mu do letadla vezmu tablet, že mu tam nahraju z Netflixu nějakou pohádku. On má hrozně rád ty troly, tak si říkám, že bych mu stáhla ty troly a ještě něco, no a se bude moc dívat. Adámek tady samozřejmě ukazuje krabice tatínkovi. Já ukazuju, jak postavím cirkus. Jo, he's showing you. Daddy, I have camera here. Do you want to say hello, daddy? Hello. He's covering you with box. Ahoj všichni. Tak, nevypadá to vůbec špatně, musím říct. Já nevím, jestli to je na pizzu, tady to je takové malinké, tady to je určitě na těsto, ale jestli tohle je na pizzu, to kolečko, takové malé. Tak, au, jsem se opálila. Díky, Adam, yes. Yes, daddy. Šmarja, tak si malé to kolečko, to radši vezmu nůž. No, to je rychlejší. Bacha na to, jo? Já to jdu vyzkoušet. A tam je, že to bylo pečené in a wood oven, takže v dřevěné nějaké troubě.
a oni tak. Chutná jak bešamel, to bílé. Ale je tam citronová kůra, to cítím, to jde i vidět. Tady je citronová kůra, ty tečky, žluté. No fakt je dobrá. A teda je to Lidl, tady ta deluxe edice. Dobrota, akorát, že jsem mohla vzít tak tři. Já se s váma rozloučím. My si za Adamkem půjdeme lehnout, on se teď ještě dívá na Máju, ale už půjde do postele. Půjdeme si číst a pak teda spinkat, on bude spinkat a já mám ještě nějakou práci, už je tady. Jsi zase tady? On, to je neskutečné, to fakt, já myslím, že všecky to znáte, že jako já už se nemůžu dočkat, až budeme v tom Irsku, protože velmi ráda toto děcko na chvilku odevzdám. Už mám někdy hlavu tak, jo, abych vám řekla pravdu. Už jdu, tak šup. Takže se mějte hezky, užijte si zbytek večera a uvidíme se spolu příště, že jo? Tak ahoj! Pamparově!